Vsetínský tým už zná rozpis většiny přípravných zápasů před startem nového soutěžního ročníku. Obhájce prvoligového triumfu si v letním období střihne duely s extraligovými soupeři ze Slovenska a v závěru přípravy změří síly i s týmy tuzemské nejvyšší soutěže. Bezesporu velkým lákadlem budou zářijové generálky s Kometou Brno či ostravskými Vítkovicemi. Trenéři si už v loňské přípravě pochvalovali konfrontace se slovenskými soupeři působící v tamní nejvyšší soutěži. Po loňské zkušenosti se tak Vsetín znovu střetne se Zvolenem a novým soupeřem budou i Nové Zámky, odkud na Vsetín zamířil útočník Radek Prokeš. V rámci venkovních duelů jsou zatím domluveny dva přípravné zápasy na Slovensku v Nitře a Banské Bystrici. Fanoušci Valachů se pak mohou těšit i na konfrontace s českými soupeři hrající Tipsport Extraligu. Atraktivní duel se chystá na začátku září, kdy už Vsetín v pokročilé fázi přípravy prověří brněnská Kometa, po 6 letech se pak na Lapači představí také Vítkovice. První přípravný zápas je v plánu 13. srpna proti Zvolenu. Hrát se bude na Lapači.